Nazdar. Po dlouhé době zdravím a pozdravuji. Jsme s Ondrou v Lovečkovicích v Českém Středohoří a máme v plánu tady 2 dny chodit po okolí, po nějakých kopcích. Teď jsme zrovna na nějakém bývalém nádraží. Měli jsme být vlastně už 3. den na stezce, ale to se nezadařilo. Za prvý bylo špatný počasí, který teď teda není moc lepší, protože zase prší. Ale navíc to vypadalo, že Ondru schvátí nějaká nemoc, což se nakonec nepotvrdilo, takže jsme vyrazili aspoň takhle na 2 dny. Tak snad se trošku provětráme. Ondra tady teď hledá nějaký kešule, bude jich mít určitě víc cestou. Tak já vám ukážu, kde se vlastně budeme pohybovat. Tak čus. Tak, takhle krásný to mají v Lovečkovicích. Řekni nám, Ondro, jak to tady mají krásný. Mají to tady krásný, mají tady krásný bedle. Jsem tamhle vzadu teda někde. Mají tady trošičku deštiho teda. Je tu trošku mokro. Ale už neprší, takže dobrý. Ale já se pořád bojím toho, jak si zandal tu bundu, víš, že to přivoláváš. Je to pravda, uklidil jsem bundu, čekáme velký déšť. Ale ty panorama to tady. Jo, panoramata jsou výborný tady skrz ty stromy, to je nádhera. Tak tady je to furt lepší. Až budou nějaký panoramata hezký, tak já je natočím, jo. Ty vole, tohle si měl natočit. To je bedliště tady. Podle mě šlo nějaký zvíře a sralo semínka hub. Protože to je fakt jako takhle, to jde až tamhle do zádu. Už nám neprší. Za to máme mokrý nohy, že? To máme, no. No, jestli jenom takovou hlavní pravou nohu. Chodíš pravou moc ve vodě. Tak, a už zase hledá kešku. Ne, tam to určitě není. Prošli jsme Náckovice, teda Náčkovice, které jsou celý v kopci. A jdeme někam tamhle nahoru. Na nějakou rozhlednu do kopce pro změnu, ano. Takhle to nevypadá ani moc hezky, ale snad tam někam uhnem mimo a půjdeme nahoru. Tyhle panoramata už jsou o fous lepší. Akorát to kazí tady ta asfaltka. Ale to nevadí, že? Nevadí, za chviličku už nebude. Tamhle za zatáčkou, tam už jdeme mimo asfalt. Budeme pohřebení, kde bude brutálně foukat, takže bundu, co jsem si teď sundal, tak si ji hned zase budu muset oblíkat. Ondra si ji prozíravě nechal. Já si ji nechal, ale... Sice spocený jak prase, ale to nevadí. Je to Tamhle tak? za Ondrou je vidět rozhledna, to je ono. Tamhle to. No, tak tam jdem. Tady jsme potkali obří housenku. Jak se to tady jmenuje? Vyhlídka co? Vítková vyhlídka. Vítková vyhlídka. Ale tady to je náckovská rozhledna. Aha. Hezký to tady mají. Za 30 korun, veď, bratru. Nekup to. Trochu to fouká teda. Jako svění, tady teda ne vevnitř, ale venku. Tak jestli je tady psáno ještět, tak to zřejmě bude ještět. No? Počkej, někde vidět? Je tam někde vidět? Vidět tam není, ale někde tam je. No nic, tak půjdeme dál asi. A jak by řekli hasiči z Bělčic, udržování a doplňování energie máme
Lukyho sušený trhaný. Super. Neuvěřitelné, vysílač se blíží. Jak se ten vysílač jmenuje? No, buď Dubová nebo Buková hora. Jo, je to nějaká dřevěná hora. Buk nebo dub. Koho by to zajímalo. Tak, tam si asi dáme nějakou polívku. Sice tam asi není hospoda. Ale to je tam výtah nahoru. Jo, je tam výtah, to je super. Já si tam asi uvařím čínskou polívku. Je to monstrum. To ne Ondra, ale tahle to. Ondra chce, aby jsme udělali kvíz. Takže kvíz je tady ten vysílač, jak se to jmenuje? Buková hora? Buková hora. Buková hora vyšší nebo nižší než Žižkovský vysílač? Tik, tak, tik, tak. Správně, je vyšší. A o kolik? O kolik jsme říkali? O 7 metrů. Je to velký. A my musíme tam do kopce. Pro změnu. Můžu. Jo, to by šlo. Akorát na té kameře bude vidět asi hovno. No taky. Já tam budu určitě. A takhle my si tady žerem. Říkám, takhle my si tady teď žerem. Řekni, co jsi uvařil? Já jsem si uvařil ho. A je vynikající, musím říct. Od Wi-Fonu, vynikající. Navíc je tady s výhledem na krásný vyhlídce. Bez větří. Přesně. A já mám nějakou korejskou asi ramen, co si pálivýho. Je to taky moc dobrý. Cesta od vysílače je v skutku nudná. Teď to vypadá, že by mohl být výhled, ne? Toho. Tady, do údolí. Bylo to hezké. Že nedá, ale tohle je hezký. A tak nám vysvětlo sluníčko. Právě se nacházíme u samoobslužného baru Šárky a Viktora. Dali jsme si količku. Cože to máš, 7up? 7up. Zaplatili do prasátka a moc děkujeme. Tady to je zákoutí přímo připravený na Halloween a to jakože na zec. Hustý víně. Když se tam stoupnu, tak je vidět, jak je velká. Dej vedle ní hlavu. Jo, ale to ještě nevíme, jak mám. No malou, že jo, to je jasný. No ty dýně jsou fakt velký. Jako. A prostě si tady takhle rostou, tady v tom marastu. Hustý. A tamhle ten dům, tady by to chtěl nějakou halloweenskou výzdobu pořádnou. Tak, opouštíme Zubrnici, kde jsme byli v hospodě, jak se to tam jmenovalo? U Pernekru, nebo nějak tak. Měli jsme výpečky a plnění bramborových knedlíky. A teď je plán takový, že půjdeme po zrušený železnici směrem k autu, nevím, jak se ta vesnice jmenovala. A buď tam dojdeme a pojedeme autem domů, nebo tam nedojdeme a někde cestou zakempíme a zítra někam ještě půjdeme, ale
Uvidíme, jak se nám bude chtít. Třeba tam budeme rychle a pojedeme domů. Došli jsme na konec trati. Tady je mostek. Možná natočím Ondru a pak to vypnu a budu doufat, že to přežiju. No, ale vypadá to bezpečně. Je to bezpečné? Bezpečný to je, jenom se člověk nesmí tady zamotat do těch lián. Jenom se nesmí člověk bát. Super. Tak já vyrážím. Přežili jsme mostek, obrnili jsme se nohavicema. Vzhůru do džungle. Ještě jsme se vychceli. A teď se budeme tady brodit. A až nás to přestane bavit, tak tady nahoře je silnice. No nic. Nabrousit kosy a můžeme vyrazit. Ale zajímavý domek, co? Co to je? Tyjo? Tam žijou asi čerti. Nebo bezdomovci. Když to asi ne, jak by se sem dostávali. Od toho mostku jsme šli asi tady tak 20 metrů. Takže asi půjdeme na silnici. Ale našli jsme opuštěný, rozpadlý starý dům. Ale je tady keška. Ale je tady keška. Metrů tamhle No keška. tak to je přímo asi tamhle. V tom domečku tak hodně štěstí. Tamhle přes ten strom ti to půjde výborně. Kus po silnici, mokrá louka, pak brodění se tamhle 2metrovýma kopřivama. A už jsme na zrušené trati. A nevíme, kdy bude zase zarostlá, ale odsud se už asi nedostaneme, takže prostě tady to asi budeme muset projít. Tohle je náš stroj, akorát jsme dorazili k autu. Co komentuješ, že tvůj batoh má větší hodnotu než to auto? Jako je to možný. Jako, je to vysoce pravděpodobný. Ale vejde se tam nebo ne? V pohodě, má velký kufr. Na pohodičku. Akorát tam nedej dát věci, protože to má malý vstup. No to nevadí. Jsme u auta a jedeme domů. Je tady strašně moc lidí. Ta hospoda, která byla zavřená, tak je otevřená. Tak jaký to bylo, Ondro? Bylo to pěkný. Bylo to pěkný. Akorát příště by to mohlo být i s přespáním. Byl takový trénink na těžko. Jo. Příště to líp naplánujeme. Ale to nevadí. To je zase někdy. Čus.